Ahoj, David, EU-runner. Tak přesně před týdnem jsem tady z toho nádraží utíkal před povodněma a před sněžením a už jsem zase zpátky, předpověď vypadá trošku líp, takže to vyzkouším znova. Bohužel mám jenom 4 dny volna, už poslední, takže dokonce to nezvládnu, ale co dám, to dám samozřejmě. A trošku se bojím toho sněhu, co je na kopcích, protože od nějaký výšky zhruba 1200 metrů už je sníh, ale od minule jsem se naučil, že prostě situaci budu řešit až ve chvíli, když nastane, takže teď se toho nebudu děsit a počkám, až dneska nastoupám večer do nějaký nadmořské výšky 1500, jak to bude vypadat. Tak nevím, jestli jsem si nějak moc polepšil oproti minulému týdnu. Trošku poprchává, všude je strašně mokro a na kopcích sníh. Tamhle nahoře bych chtěl dneska spát. Drsný stoupání. Teď musím dát 800 výškových metrů během 3 km a pak se dostanu k hajdě, kde chci přespat. Tisíc 300 metrů a první sníh. Tak a jsem tady. Doufám, že tady půjde spát. Jsem tady jediný host na celý chajdě, tak si to dneska užiju. Tak jdu zase dolů. Bohužel musím jinou cestou, protože ta, kterou jsem si vybral, je zasypaná sněhem. A chatař, když tam včera šel, tak prý zapadal až po prsa do sněhu. To nechci. Takže jsem si vybral něco novýho, sice je to zase dalších 15-20 km navíc, ale nemělo by to být tak vysoko, ten nejvyšší bod je nějakých 1750 a tam sice je sníh, ale nebude to tak hrozný. Stoupám vzhůru, tohle to je můj poslední pokus. Pokud se mi nepodaří procpat tímhle alpským průsmykem, tak mám smůlu až do jara. Zpátky už to asi nedám, tak musím pokračovat. Už jsem skoro na vršku. Jedno malé vítězství mám za sebou. Jsem na kopci. Hurá! Teď se tady na chvilku zastavím, naobědvám se a pak to zkusím dál. Ale byla to fuška. Místama v tom sněhu to bylo fakt těžký. Tyve. Zapadám až po kolena. Tak a zase díky Dynafitu, protože tentokrát to jsou hůlky a dlouhý kalhoty, co mě zachránilo. Možná už jsem z toho nejhoršího venku, ale je to hrozný, brodím se po kolena a fakt je to strašný. Našel jsem tady nějakou chajdu, tak jsem si dal půl hodinky pauzu, najet jsem se, trošku jsem si vysušil boty, no a ještě mi zbývají tak 2 hodinky tímhle terénem, pak už by to mělo být v pohodě. Tak jdem na to. Moc nenatáčím, protože už jsem úplně vyčerpaný, asi to byla hovadina sem chodit. Ale zbývají mi asi 2 kilometry do nějaký chaty, tak to zkusím. Tak už se řítím do údolí, takže je to veselější.
už je to pohodička oproti tomu, co to bylo nahoře. A sníh postupně mizí. Dostal jsem se ze sněhu a teďka musím někde rychle sehnat lavičku a pořešit nohy, protože mám hrozně zmrzlý, musím si vyměnit ponožky, vyždímat vložky do bot a taky musím něco pojest, mám hlad. Tak zastavil jsem se na jídlo, mám lehce omrzlý spodní části nohou, ale není to nic hroznýho, myslím si, že to bude v pohodě, ale mám strašně domlácený holeně a kolena, protože vždycky, jak jsem zapadl do toho sněhu a byl tam nějaký kámen, tak jsem se třísknul o kámen. Ono to hrozně omlácený, takže jsem celkem zničený, zrasovaný, ale naštěstí jsem tady našel nějaký ubytování, sice to bylo trošku dražší, ale nedalo se nic jiného. A prostě dneska se dám nějak dokoupit a zítra uvidíme. Tamhle ze zhora jsem se běhl. Tak valím dál. Dnešní plán je dostat se co nejblíž pod hory, co to jenom půjde, abych to měl správně nachystaný na příště. Na hory už stoupat nebudu. Dneska mě čeká nějakých 30 km, ale nejvyšší bod je něco přes 1000 metrů nad mořem, takže pohodička oproti včerejšku. No a to bude asi poslední den a příště zase budu pokračovat někdy na jaře v létě, no uvidíme. Musím říct, že mě ten včerejšek celkem dostal. Jako já jsem byl v Alpách na přelomu září, října několikrát a vždycky to byla taková pohodička, jak dneska, teploučko, krásně a krásné výhledy, na horách to žloutlo a bylo to prostě pěkný, jo. Ale takovou zimu, co jsem zažil včera, to jsem tady ještě v životě nezažil. Takže člověk se pořád učí. Tamhle přes ten špičatý kopec budu pokračovat příště, až se sem zase vrátím. Tyhle pochody v údolí jsou sice snadný, ale není to nic pro mě. Jak se nešplhám do kopců, tak to prostě není ono. Jsem v nejvyšším bodě dnešní etapy, lehce přes 1000 metrů nad mořem a teď už to půjde jenom dolů. Jak říkám, nuda. Tato část mojí cesty se chýlí ke konci. Hezky jsem si ji nachystal tak, abych na jaře mohl pokračovat přímo do kopců. No, každopádně bych chtěl na tomto místě poděkovat společnosti Dynafit, která mě na cestu vybavila, díky moc, a taky společnosti Nalehko, která mi na cestu půjčila tarp, i když jsem ho nevyužil třeba příště. No a děkuju taky vám za sledování, jestli se vám videa líbí, nezapomeňte mi dát lajka, odebírat můj kanál, no a na viděnou nejpozději na jaře. Ahoj!